vám rád představím zahradní traktor Karzit K20 102. Je to traktor české výroby, který má už dvouválcový motor, 20 koňák, Brixen Stratton. Karzit má vlastně dvě verze traktorů, buď to s menší konstrukcí, anebo s tenhle už s větší konstrukcí, jak my říkáme, dospělej. Takže pojďme si to vyzkoušet v terénu, jak to umí sekat, zkusíme si nějaký boční náklony, zkusíme si nějaký kopec, abyste vy zákazníci se mohli zorientovat a mohli byste vidět, co tyhle ty špičkový český traktory dokážou a co umějí. Protože nikdo z nás nemá ideální záběr. Nám to takový pohodlnice, kukat tu kalupu, kde přijedete, máte půlmetrovou krávu. Takže si dneska vyzkoušíme i takové extra. Pojďme na to. Takže nastartujeme. Velká obratnost traktoru, všude se vytočíte. Pojedeme trošku dál, zkusit si trošku do vyšší trávy, dneska celý den pršelo, sice tráva není vysoká, ale je vlhká, takže vyzkoušíme, jak nám sbírá koš. Poradí v kopci jste sami viděli, je to více věcma. První věc a ta zásadní, pořádný pneumatiky. Karzit nedává na svý traktory takový ty laciný pneumatiky na hezkou zahrádku, ale prostě pořádný drapáky, které jsou dražší. Na zahradě vám žádnou pasivu neudělají, ale v kopcích vám hodně pomůžou. Nebo i když je třeba velká tráva. Silnostěný rám, pořádná převodovka, konstrukce špičková. Teď si vyzkoušíme nízkou trávu, jak nám seká, jak nám sbírá do koše a pak půjdeme taky na nějaký extrém. Takže pojďme se na to podívat. Vyzkoušeli jsme, jak nám traktor sbírá, teď to budeme vysypat a pak půjdeme na ten extrém. Teď si vyzkoušíme tady trošku vyšší trávu a pak si jdeme do této džungle. Zkusíme to všechno, tady to zkusím sbírat, ale tady už si dám deflektor a uvidíme, co to umí, je to extrém.
taky konstrukcí a žádným ústrojí. To není jenom motorem. Máme po testování K20 Karzetu, musím říct, že velmi dobrý stroj, dlouholetý zkušenosti, stroj vám naservisujeme, připravíme, když se vám cokoliv stane, tak si traktory stahujeme do našeho servisu, máme tam určitou záruku a zase vám je přivezeme. Co je pro vás důležité? Oproti konkurenci, kterou i my prodáváme, Karzet má hrozně levný náhradní díl a hlavně dostupný. Vy potřebujete, když sekáte, když se vám přetrhne klínový řemen nebo střihnou tyhle ty pojistní šroubky, tak abyste ty náhradní díly měli rychle. A to je, jelikož je Karzet česká firma a v České republice to vyrábí, tak to samozřejmě ta dostupnost je někde jinde oproti konkurenci a cena naprosto odlišná. Řeknu takovou maličkost. Tenhle ten traktor má totožný klínový řemen s jedním strávníčkem se jmenuje. A ten klínový řemen u ní stojí 2500. U této firmy stojí něco kolem 1100, asi 1150 Kč. Je to ten samý výrobce, ta samá značka. Takže proto vám říkám, kupujte Karzety, jsou to traktory na naše zahrady. Jak na udržovanou zahradu, tak na neudržovanou zahradu. Poslouží vám mnoho let a budete mít jenom dobrý zkušenosti stejně jako mám já. Děkuju. Tak mulčovačem, rozemletý krásně, nadorovno, samozřejmě tohle to nedoporučuju, nedějte to s traktorem, ale chcete to vidět, proto se díváte na naše videa, já jsem za to rád, máme zpětnou vazbu od vás, dívejte se dál.